Zdravím všechny tady u tohoto krátkého videa. Jenom bych chtěl říct, že máte tady posledních necelých 5 hodin na to, abyste si vybrali zdarma hru Civilizace 6, protože pro tento týden Epic vybral právě tuto hru a za 4 hodiny 53 minut, jak vidíte, než vyjde video, tak to bude určitě ještě míň, bude nějaká další hra vybraná. Takže pokud jste ještě nevybrali svou free hru pro tento týden, tak dneska máte posledních pár hodin šanci na to ji získat. A s tímto bych se rozloučil. Zase uvidíme u normálního videa, třeba u nějakého gameplaye. Tak čau.